Maty, máte za sebou první oficiální trénink na ledě, tak jaký byl? Tak bol náročný, tie začiatky, dá sa povedať, každý rok trošku náročnejšie, ale myslím si, že na to, že to bol prvý tréning, tak to vyzeralo veľmi dobré. Hodnotíš sebe nebo hodnotíš tým? Hodnotím tým. A měli jste k dispozici let nachodit na dobrovolné tréninky, viděli jsme, že to využila řada hráčů, tak byl jsi i mezi nimi a chodil jsi se sklouznout už před oficiálním startem? Mali jsme minulý týden zo tri lady, dva, tri lady tam byly, aj teraz začátkem týdne, takže boli sme si zahrať, myslím, že se nás pozbíralo vždy celkom dost a možná aj to nám pomohlo, že už dneska ten trénink vyzeral dobré. Ty jsi měl dlouhou sezónu svojí účastí na mistrovství světa v Ostravě, pak teda v Praze jeden zápas. Tak jak jsi regeneroval, jak jsi odpočatý do sezóny? Tak po majstrovstvách vlastně dal jsem si nějaký čas volno, dovolenku, oddych a potom jsem trénoval doma na Slovensku Mikuláši, takže spravil jsem všechno proto, aby jsem se dobře připravil. Myslím si, že jsem mal se trošku kratší, ale dost intenzivní přípravu a myslím, že jsem dobře připravený do sezóny. V tvém týmu se udála řada změn, kluci odešli, ale kluci i posílili, tak jak to vnímáš ty? Tak já si myslím, že všetci chalani, že přišli, tak velmi rychle zapadli do kabiny a dost chalanů jsem aj poznal, dá se povedat, takže jsem rád za ty změny, možná, co přišli v rámci těch chalaní super a verím, že nám pomůže do sezóny. Mezi příchozími je i František Gajdoš, se kterým si hrál na mistrovství světa. Ujal jsi si ho tady, si jeho průvodcem Litvínovem? Tak snažil jsem se, ano, Gajdo poznám dlhšie, tím, že jsme vlastně spolu v reprezentaci byli na nějakých pár zrazoch a myslím, že aj na dvou mistrovstvách. Takže snažil jsem to trošku ukázat jinak a aby to byli spokojení. Máš v hlavě už nadcházející sezónu, jak těžké bude zopakovat loňský úspěch, nebo teď je v hlavě jenom ta těžká příprava, která vás čeká? Tak samozrejme máme v hlave ten začiatok sezóny, ale sústredíme sa teraz v prvom rade na tú prípravu a musíme ísť tréning od tréningu, zápas od zápasu, aj tie prípravné zápasy, aby sme sa čo najlepšie pripravili na sezónu a s pokorou proste ideme pracovitosťou do ďalšej sezóny. Poslední otázka míří na tebe. Si typem hráče, který si dává určité cíle, ať už sobě, nebo nad tým, že plánuje, nebo to nechává být? Já nemám rád nějaké dávání si osobných cílů a do sezóny už duplo mě, ale pro mě je taky možno cíl týmový být trénink od tréninku, zápas od zápasu, se zlepšovat a být lepší jako tým, takže to si myslím, že je taky cíl. To je skvělá odpověď kapitána. Maty, hodně štěstí do přípravy. Děkuji pěkně.